Petr Jákl. Člověk mnoha profesí, ale především momentálně režisér. Dá se to tak říct. Filmu, na kterém... Teď jsem se lekčil, či úplně měl takový nějaký hlas. Ne, už je to dobrý, Už mě to stlumili tam vzadu asi. Jako ti přijde, že k tvý figuře to bylo takový moc zručný. To bylo takový moc hluboký hlas, já jsem si to trénoval, to, ale teďka jsem to přehnal asi, nebo to byl ten mikrofon. Dobrý. Pokračuj. Já jsem si řekl teďka, jak jsem to viděl tady, to bylo nádherný vzadu. Já jsem si řekl, že nebudu moc mluvit, aby si, protože ty si teďka máš trošku deficit z toho. Nemám vůbec, já jsem. Já to viděl. Ne. Hele, u Krause jsme na to všichni zvyklí. Ty trošku víc mlčíš, tak jsem, ale tohle se mi zdálo už trošku moc, ne? To takový jako hele, malinko. Já tam dotáčím ty otázky až potom. Jo, tak, až ve střižně. Že potom se to tam... No. A v tomhle případě, když dáme monolog a potom to nastřiháváme. Jo, to bude zajímavý. Budu se vymyslet nějaký otázky, ale... Do toho se střihnout bude zajímavý, víš? Tam, jako kde to rozstřihnout? Já nevím, já... Hele, když jsme úplně v high, tak pouštíme reklamu. Takže místo mě bude reklama? No. Ne. To by jenom předěl. Ne, takhle. Sandra, oni reklama na vložky, Sandra. Oni hodí reklamu na vložky a... A pak jenom ty. Na cokoliv, no to je... Jo, a pak přijdeš jenom ty, rozumím. Ne, pak já tam, no tak to už ale bylo domluvený, ne, že mám víc prostoru, protože jsem větší a ona... Já jsem malinká, já musím víc mluvit právě. Ty hlavně si řekneš, jako co potřebuješ, takže ty nic nepotřebuješ. Já to musím říct tady všem, co potřebuju v těch televizích. To je pravda. Ty to tam házíš nahoru a to bych taky chtěl si říct. 3 miliony na Žižku diváků a 4 třeba, nebo 5. Tak, a teď jsi to tam ale poslal, víš to? Je to tam? Je to zařízený. Já myslel, že jsem to spíš zasek, jako na druhou stranu. Ne, teď je to hotovka, hele. To se smí na hlas říkat asi. Povídej, přijdeš sem a hned víš, jak se sponzorou filmy? To. Počkejte, pojďme se podívat na to, co jsi natočil, a pak si řekneme, kde jsi blbě scháněl peníze, protože stačilo říct jako 500 000 000. Ne, to mě naštvalo, to bylo hrozně dlouho a já jsem to mohl vyřešit úplně. Podíváme se, co je výsledkem ztracených 8 let, jo? Ano. Pamatuji si nebe větší a modřejší. Tehdy létali jestřáby rychleji a výš. Muži byli čestní a ušlechtilí. Ale to vše je minulostí. Ten byl taky v zenu, Krásný. 8 let, 7 scénářů, 60 podscénářů a 400 milionů, nebo kolik? No, asi tak, 450, ale těch scénářů bylo taky asi víc. Já už to pak nepočítám, ne, ale... Ne, no, od 60. Ale se to nevyplatíte, jasně. To, no, ale jako teďka mě to trošku štve, já o tom furt přemýšlím, jak jsem to mohl udělat jinak a rychlejc. A další film, ale takový bude. Teď ti to bude. Chci říct, víš, kolik ty filmy ještě uděláš, už to teď budeš mi takhle nastavený, jo, a jedu. Krásně. A už to tam šoupu. 1,2 miliardy. Tak. Takhle ona chce obsadit. Za rok natočíme to. Ona chce jenom obsadit, víš. A to tak to ale, jako, hele, když tohle to, tak to... Jako když dohodí miliardu, tak tě obsadíš. A 600 triků v tom filmu je? No, tak nějak. Všechno možný tam máme. Já to nesmím ani prozradit vlastně. A co jste trikovali? Prahu tam máme. Karlův most. Jako původní? Takže původní. Jsme to tam nějak, podle nějakých plánů jsme našli, kde, jak to má vypadat, jak jsme to tak udělali. Všude možně do těch bitev jsme dodělávali, kouře jsme tam dávali a vojáky jsme množili, ale většinu těch akcí jsme dělali na place, takže to bylo... A ono, jelikož je to o mladým Žižkovi, to je důležitý, že to není o husitských válkách, ale je to o jednom roce 1402, kde vlastně ale se událo všechno, ta politická situace byla taková divoká, Žižka byl mladý, bylo mu 35 přibližně, protože nevíme, kdy se narodil přesně, a který oko si jako mu vysekli první, jak o něj přišel, ví se hrozně málo věcí, takže já jsem se snažil držet jako historie, ale samozřejmě jako jsem do toho vkládal ty věci, ten osobní příběh, takový jako to tam, kde byla díra, tak jsem to tam vložil a jelikož tam bylo víc děr než toho, tak jsem to tak jako musel poskládat. No a, ale pak jsem se dočet,
že Stateční srdce, můj oblíbený film, si například skoro úplně, no to tak minimálně 50krát jsem ho viděl, to možná i víckrát. A Stateční srdce a Komando. To bylo s Arnoldem. Já jsem to měl tak jako rozdělený, no. Pak jsem do toho šoupnul tady Rambo, tamhle Rocky a vlastně jsem to tam naházel a jel jsem to dokola. Tak tenkrát byla VHSka jenom a těch jsem moc doma neměl. Pak takže tam ty si točil tady ty dva zásadní filmy. A to jsem do toho nepočítám, jako. Ty jsi viděl kolikrát? A, no, tak já nevím, to tak to... Co? To bylo to mládí tady, co se říkalo jako mládí, co k tomu patří, že jo? Tak ty VHS kam taky patřily tyhle věci, že jo? Takže tam se to hodilo na ty VHS. Stateční srdce. A tak. A Schwarzenegger. A Schwarzenegger. A podle toho si natočil Žižku. Podle toho, tak, a podle toho to asi bude vypadat. A ty filmy pro rozprávky tam jsou taky. Tak jako trošku tam taky něco je, ale jenom malinko. A my jsme dělali, já vlastně... Ten film je od 15, víš, protože je tam brutalita, jsem tam nějaká a já jsem se stříhal verzi, aby to bylo jako míň, jako pro mladší a je to od 12, takže jsou dvě verze a český dubbing to má, ale je to jako dubbing takový ten jako hezký, jsem se snažil udělat, dlouho jsme na něm pracovali, tak to je tak. A takže z historiky jsi to všechno zkonzultoval? Jo, já jsem měl historika profesora Čechuru, který vlastně všechno se mnou dělal ty scénáře, ano. Pak vlastně koukal na film a vždycky mi řekl, tohle ne, tohle jo, tohle ještě ne. A já vlastně, jak jsem mluvil o tom Statečném srdci, tak oni ho celý předělali. Jak měli ty modrý vlastně namalovaný v obliče, tak to bylo 1000 let předtím. V oblečení tam běhali v tom oblečení 300 let předtím, tak. Vůbec celý to nevzniklo kvůli tomu, že podřízli jeho manželku, neměl poměr s francouzskou princeznou. Jediné, co tam bylo, jako opravdu tak, jak bylo, to byla to umučení, ta smrt na konci, která je ta nejlepší. A v podstatě, to se ti líbilo. To se mi líbilo, ale ono to hlavně to gradovalo k tomu vrcholu a člověk pochopil tu dobu. A myslím, že vždycky je důležitý, aby si člověk odnesl tu emoci. A ta historie je tam dobrá. Já třeba hodně dbám na tu politiku, že ta tam je fakt jako dobře. Z té doby se vědělo, jak to tak nějak fungovalo, ale opravdu o tom Žižkovi se vědělo, že je žoldák, Lapka, to tam všechno mám, že má bráchu a tak dále, že měl ženu Kateřinu, blablabla. No a to, to je tak to, jsem to tam jako prostě to. Do toho, podle toho, jak jsem zjistil, co nejvíc o něm a o té době a Jan Hus tam začal kázat a tak dále, tak to jako to, no, tak jsem to tam jako natlačil do 2 hodin, pak jsem to natočil, že to byly 3 hodiny, jak jsem to musel zkrátit. Profesor Čechura odvedl dobrou práci. Prosím tě, no a to je česko-americký film, řekněme, hlavní roli hraje... Ben Foster, ano. Jak se přesvědčuje Ben Foster, aby hrál Žižku, což je patrně figura, o který, myslím si, nikdy neslyšel tak. Do té doby? Hele, je to, zaprvé je to český film. Český film s americkými hvězdy. Jsou tam tak jako jen tak, že jsme je vzali, aby jim to nebylo blbý. Jako, jo, aby dali 90% toho rozpočtu a my jsme to pak měli jako český film. Protože to je český hrdina, tak já jsem jim to říkal, já chci, aby český hrdina a Čechy byli v zahraničí, aby to někdo jako pak ukázal na té mapě a řekl, ty mají toho hrdinu, to je on. Tak to jsem, jako to jsem měl v cíl, to uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. Ale pak vlastně Ben Foster, to bylo těžký, protože já jsem 2 měsíce před natáčením ještě neměl žádného herce, ale vůbec žádného. A kostymérka za mnou vždycky chodí a říká, Petře, nemůžeš mi říct, kdo to je? Já říkám, hele, nemůžu, ale má tak 180 cm, 80 kilo. A ona, ježiš, děkuju. Až to uší, šla to uší. No a samozřejmě já jsem si to vymyslel, já jsem jenom věděl, ano, tak jsem vypsal ten prostředek. Jak by měl vypadat ten herec? Jak by měl asi vypadat, že jo? Zbytek se dovycpe. No a nakonec jsme se skoro trefili, ale on pak vlastně nějak měsíc a půl předtím řekl, že jo teda, a v tu chvíli jsme začali... Ale proč řekne? No, ono, tam je hrozně těžký jakýhokoliv herce získat. No. Protože člověk může mít peníze, nabízet mu cokoliv, i skvělý scénář, ale ty producenti se nějak znají. Musí to prostě zaklapnout do sebe. A v té době já jsem ještě jako se tam moc nepohyboval a prostě jsem tak jako musel dát na ty všechny kolem. A když řekl on, jo, souhlasil, tak potom vlastně Michael Caine týden na to řekl ano a od té doby všichni si chtěli zahrát ve filmu s Michaelem Cainem, už to bylo opravdu jednoduché. A kostymérka měla plný ruce práce. A kostymérka lítala a přešívala. Jo. Tak. Takže Ben Foster řekl jako jo, pojedu do Čech. A on teda ale nevěděl, kde je Žižka asi, ne?
Ne, on vůbec nevěděl jako většina lidí, ale oni ho znají jako jednoho ze sedmi nikdy neporažených vojevůdců. Jo. A to je něco, co tady jako se tolik neví. Já jsem to nevěděl do té doby, že je jeden ze sedmi. Věděl jsem samozřejmě, že je neporažený. Ale prostě to bylo jako to, co je vždycky na té Wikipedii, se koukli a řekli, tyjo, to je jeden ze sedmi neporažených mezi Čingis Chánem a Alexandrem Velikým. Tak to musí být něco jako zajímavé. A pak je to začalo... Jako něco jako sedm statečných jim naskočilo. Tak, no, po něco takového sedm... To byl dobrý film, beru. To bude ono, ta asociace tam asi pravděpodobně proběhla. Říká, ty už jsi měl nějaký projekce v Americe? Na normálním publiku americkém? Měl, to je to nejhorší vždycky, otestovat ten film, ano. Když je hotovej, tak tam jsou speciální takový jako vlastně společnosti, které testují ten film. A 300 lidí vyplňuje každý 20 dotazníků a vlastně hodnotí to. A my jsme, jako já z tohohle vždycky mám hrozný nervy a opravdu jakože panický ataky nemám, tak tady, když to otvírám ten mail s tím výsledkem, tak se fakt jsem se tak cítil, jo. A dopadlo to dobře a navíc tam bylo to, že vlastně oni tam hodnotí to, že jako kdo si vygoogluje něco o tom filmu a tam bylo nějakých 70% lidí si začalo googlit Žižku a husitství. A říkám, no to je přesně to, co jako by to mělo zapříčinit, protože jako nějak to končí, je tam nějaký takový to informace, jak bývá na konci těch filmu, jako co bylo dál. A je to zajímalo, a je to zajímalo. Takže si začali v Americe googlit na Google nejhranější slova husit, jo? Je to pravděpodobně. No teďka v Japonsku. Tam je sedm samurajů, tam je taky populární. Ne kvůli filmu, ale tam kvůli tomu, že nějaký karikaturista nebo někdo, kdo namaloval udělal komiks, tak vlastně to bylo o husitech a ženská válka a husiti. Tak jako to bylo z husitství. Tak jsem říkal, to je dobrý trh teďka pro Žižku, tak tam musím netka. Takže Žižka bude mít spanilou výzdu i do Japonska. Jo, takhle, celý svět už máme prodaný, ale Japonsko a Čínu ne, takže tam teďka jako se zaměřím. Tak. Japonsko tam... Máš to tam, já tam ještě jsem tam chtěl hodit Ázii k tomu. Tak. Tak teďka už je to dobře. Když to je jako, hele, když no, je to možný, takhle... No, ne, to je jasný. Já už teďka nebudu dělat nic jinak, já to mám jako takhle. Jasně, ty nemusíš jít s premiérou dělat delegaci. Já už jsem dál, úplně v pohodě. No ale ten film ti strašně pomohl, pokud vím, protože díky finančně, tomu... Finančně, jako myslíš? Ne, to teprve přijdeme o rozpočtu, rodinem se budeme bavit, co na to žena, že si utratil 500 000 za nějaký film, a který možná vezmou v Japonsku, ale ty jsi začal produkovat, nebo spoluprodukovat filmy s takovými lidmi, Samuel Jackson a koho tam ještě měl? Morgan Freeman, George Clooney. Al Pacino, De Niro. No. Tak. No, tak oni nevědí, hledají producenty a volají Petra Jakla. To je právě to, co doteďka moc nedokážu pochopit, proč. Jo? Ale já, jak jsem dokončil Žižku, tak vlastně mi zavolali kvůli Samuelu Jacksonovi. A vlastně jsem tím... Řekl, že jo, hnedka, to byl ještě Ed Harris tam byl, Peter Fonda, takový film, kde... Ty Bčka už ani nezmiňuji, prostě. A teďka, já jsem si říkal, no, tak to přece nemůžu říct ne, a i kdyby po mě chtěli cokoliv, já to musím sehnat. A co po tobě chtěli? Peníze. Máme tady Samuela Jacksona. A máme film, který potřebujeme dofinancovat, potřebujeme... Kolik? Vlastně, no tak tam nemůžu říkat úplně přesnou částku, ale přibližně nějaký miliony dolarů. A v podstatě, já jsem jim na to řekl hnedka, jo, při prvním rozhovoru a oni říkali, tak moment, to bude zajímavý. Ano, seženu. Ano, seženu a do dvou týdnů jsem jim to sehnal všechno. A v té chvíli to bylo takový, to, že říkali, jako, tak to asi na tom něco bude, no a pak už prostě to začalo a začali mi nabízet a Pierce Brosmana a další takhle, jako prostě začali mi to tam házet a já už tak jsem zvyklý, já nevím říkat moc ne, takže jsem říkal, jo, a pak jsem jim to tam začal lifrovat, no a ještě navíc jako tím, že všichni tyhle ty producenti viděli Žižku a vlastně viděli to, že je to nějak udělaný a vlastně s filmem, který jsme sice natočili za 500 000 ale vypadá daleko větší a na jejich poměry by stál 4x víc, tak prostě říkali, tak asi jako to vlastně, drží to nějak pohromadě, takže po mně začali chtít jako ty kreativní věci k tomu vlastně, co, jak, kde, ve scénáři, v postprodukci, hlavně ve střižně.
A já jsem rok strávil se stříhačem Statečního srdce právě na Žižkovi, takže to bylo to, co jsem si vysněl, to už jsem tenkrát zkusil to použít jen tak jako nevědomky, vyšlo to. Jak jsi přesvědčil stříhače? To taky jako... Ale, no takhle ty přesvědčuješ, aha. Ale ne, ono, tyhle lidi ale opravdu chtějí jako dělat něco, co je baví. Jemu, to už je starší chlapík a on prostě tě odmítá věci, odmítá i velký věci, protože on chce dělat něco, co ho baví. A on studoval historii a jeho hrozně a dělal Stateční srdce Posledního samuraje. Dělal prostě takovýhle filmy, které jsou jako... A to on určitě na začátku dělal i nějaké filmy pro dospělí. Já myslím, že mohl začínat, to on mi vyprávěl podobný historky, měl taky tady, teda nevyrazil ho, myslím, ze školy, ale jinak jako tady tohle dával, to vím. Já si vzpomínám, že možná, že se dostali k něčemu takovým. Já myslím, že si vzpomínám se něče toho rozhovor, že se opil v New Yorku a probudil se ráno v Oregonu. Víš, statečný klub. No a potom dělal Statečné srdce. No ale co pak on tě znal? Ne, on mě vůbec neznal a to je vždycky, to byl ten problém, samozřejmě, i když jsem se Žižkou obcházel ty lidi, tak mě vlastně nikdo neznal. Támhle kluk z východní Evropy chce tady dělat film a nikdo nevěřil, že vlastně to dokážu zafinancovat a proto bylo těžký sehnat kohokoliv, protože ty si myslíš, že do toho naskočej a pak to nebude. Takže to vlastně byl ten rozjezd toho, kdy vlastně to bylo opravdu jako náročný. Ne? Dobře, já furt jsem nepochopil, jak se schání ty peníze. Víš co, budou dovolený a taky schání peníze, ale. Hele, jako teď, kdyby už, mě teď, už, Jackson, nebo teď, teď už moji radu nepotřebuješ, teď už víš, jak se to schání. Pro případ, že mě bych to nedělal, ale kdyby to nefungovalo, dobrý, ale... kdyby to nefungovalo, no tak hele, jako ty jsi přirozený, tak máš nějaký charisma, ty si vybereš správnou oběť a tlačíš do ní tak dlouho, až prostě jí, nic jiného nezmí, chce se tě zbavit, tak řekne jo. A v tu chvíli to bylo vždycky to, já jsem se toho chytil toho jo a začal jsem to jo jako z tohohle toho zvětšovat. A když jsem věděl, že ten potenciál tam je, tak nakonec to skončilo až u toho, co bylo potřeba. No, tak jako... Takže teď ti zavolá Pierre Brosnan a potřebuje 30 milionů dolarů, říkáš, do zítřka. To ne, ale do týdne třeba. Do týdne? Ty jsi lepší než záložna, člověče. Jo, jako je to taková ta, ty, jak vidím, ty rodinný záložny a tohle, že by se to dalo dělat, ale ono, hlavně, co je důležitý, oni ti musí věřit, jako, že to bude. Protože takových, co slibovali, je hodně a s kým se potýká každý producent, tohle to jsme, to je jasný, to prostě zase nám něco naslibovali, ale já vlastně většinu těch investorů jsem nehledal, oni si mě našli, z nějakého důvodu prostě jsem někde něco, hele, ty děláš tohle to a nebylo by tam něco, já říkám, nevím, a zrovna jsem třeba nikoho nepotřeboval, pak říkám, ale tak jo, tak vymyslíme tohle. A takhle se to nabalovalo a oni si to řekli mezi sebou, hele, to je dobrý kšeft, to fungovalo, tak jako začali si mě přehazovat jak horký brambor a tak, prostě mi to tam... Takže v Hollywoodu se říká, já znám jednoho chlapíka z Jugoslávie a ten do Zlínska ti sežene prachy. Tomu zavolej tady Petr Jackl se jmenuje. No, Jackl je, ano, já jsem pak začal říkat Jackl, protože Jackl je šakal. To jsem si říkal, to je jaký moc cool. Jako, a to by se hodilo, ne? Jako, no, když tam přiješ, jako, já jsem šakal. Jako, černý brýle, jako jo, to... Do zítřka vám přinesu 30 milionů. Příštím životě to 100% dám, jako teďka nevím, jestli... Abys nebyl žížala, hele. Ale to musí být strašně stresová profese, ne? Schánět peníze, točit film za 500 000 000. Ale ten stres tam je obrovský, ale já jsem vždycky vyrůstal v nějakým jako, já měl strašně pohodový, jako můj tatí je strašně pohodový a vlastně žádný stres jsem doma neměl, ale dělal jsem judo a tam vždycky samozřejmě v tom sportu ten stres je, člověk chce vyhrát, jo, jako a je pod tlakem a tak se snaží to něco dokázat a tu vůli si pěstuje a tím, že jako bojuje a tohleto. A pak vlastně jako kaskadér jsem taky byl v tom, že prostě když člověk má spadnout z nějaký vejšky a nebo něco udělat, tak najednou jako je ten adrenalin tam velký. A já to mám stejně s tím produkováním nebo cokoliv, když píšu vlastně k těm svým filmům a i tak nějakým dalším scénáři, tak je to prostě stejně pro mě jako, jestli to někdo bude chtít, nebude chtít, je tam vždycky ten stres nějaký.
A já jsem se to naučil nevnímat a prostě, i když je největší průšvih, tak já prostě říkám přesně přítomný okamžik, ale máme hodně společných dětí. A manželka mi to říká, přijmi to a žij přítomným okamžikem a ono se to lehce říká, blbě se to dělá, jo. Ale já jsem to tak nějak pustil a prostě tak jako tak teďka to takhle bude, no jestli to pak něco bude blbě dál, no tak to bude blbě, ale to už třeba tady nebudu, nebo... Jako víš, že žít přítomným okamžikem znamená nepamatovat si, co bylo včera. A to já mám taky. No. Máš to? A, absolutně, absolutně. To já vůbec si nepamatuji. To zbytečně zaměstnává prostor v hlavě, který je důležitý na úplně jiný zajímavější věci. Jako. Právě, právě. To se ty pojedeš ještě ne. Jak dráha. No, to je já to, já... Takže s vámi ne, si zkousku domlouvat jenom dneska. Je radost, ano, jenom ty, dneska. No, to je radost to sledovat. Až, hele, 6 dnů tam bude. No. Až 7. Ne, rozumím. To je ono, ale že Petr říká, já se nesmyslím. Ale jak ty jsi zvedla ty ruce, mně to vedle seplo. To bylo ono. Proto vím, že to funguje, že jo? No jasně. Je to napojení. Tak ale teda na druhou stranu říkáš, že jsi flegmatik, že to naučil ta práce. Já jsem slyšel, že to naučilo 20-letý manželství teda si. Taky, neřekl bych, že jsem flegmatik úplně, čověče. To bych, to nevím, to asi ne. Cholerik taky ne. Sangvinik, to jsou takový ty moc pohodový, co chtějí, že jo, jako bejt, jako takový cool, to. A já nevím, já jsem takový jako něco mezi, tak proplouvám mezi těma. No, ale někdy, jo, někdy dokážu jako bejt a zakřičet dětím, je řeknu, že jako, oni po mě říkají, ty furt na nás jako křičíš. Já říkám, já vůbec nekřičím. No, tak máš takový hlas. Kámo, za to já můžu. To ještě. A můžu, v tomhle věku už můžeš za všechno, protože ty kem je 11 a 14, do 12 to bylo ťuťuňu a ještě tohle to a objímačky a pusinky a můžu ještě, nechci spát v pokojičku a tohle to a pak už ti objímá takový to jako... Ta starší. Ta starší, ta mladší ne, ta ještě, ta naopak, ta je teďka v tom dobrém věku do 11, tak nevím, jestli to ve 12 láme u všech, jako. A co říká starší dcera? No starší, jako když třeba má kamarádky, přijdou tam, tak to je pro mě jako krušný okamžik a to je komplikovaný, protože ona za mnou přijde a říká, hele, tati, víš co, my budeme mít kamarádky dole a kdyby si jako tam nechodil, říkám, a já se chci na něco zeptat, a říká, no a víš co, kdybys byl jako zavřený ve svém pokoji, to by bylo úplně jako nejlepší. Říkám, tak já můžu být v tom pokoji, nebo... No, nebo můžeš vůbec tady nebejt a to bude úplně super. Protože ty tam zase přijdeš a budeš mít ty tvý blbý fóry, protože ty nejsi vtipnej, jsi trapnej. Já říkám, počkej, ale když se vždycky se smál, a říkám, no ne, to jsem se smál jenom proto, abych ti dělal radost, ale ty jsi pak trapný. Říkám, tak ty vole, tak to jsem jako... Tebe poslouchá Michael Kena, Pierce Brosnan a vlastní dcera ti řekne, se štrapne. Tam je, hele, tam ty mě mají obě dvě takhle obtočenýho a to vůbec, jako, to nejde. Já ten to... Někde jsem podcenil někde asi nějakou výchovu, jako... Jako to asi podcenili naši u mě, tak já u ní... To se dědí z generace na generaci. Ale sportovkyně jsou, ne? Nebo vrš? Jsou, ta mladší dělá judo teďka začala. No. Ta sama od sebe, protože ta furt se jako je, má v sobě to. Hodně energie a chtěla, potřebuje si vybít. A ta starší, ta zase dělá atletiku. A jezdí na koně obou. Mám holky, že? Dva koně máte. Dva. Já, protože já to zapomínám. No, já si to prostě. Tak abych si to připomněl včas, včera, jako. Když bych řekl nějakou kravinu, pak mě doma budu říkat, ty jsi tak blbej. Mě jednou manželka říkala, ale jednou a tchyně mi to do dneška říká furt, že jsem řekl, že máme dceru, který je asi 7 let. Ne, počkat, kecám, to jsem zase zapomněl. 3 roky a že váží, oni se mě zeptají, kolik váží, se mě ptal někdo. A já říkám, no, já nevím, no ale tak 50 kilo. Oni mě... To pochopili i chlapi. Jsi úplně blbej, ty nevíš, kolik váží vlastní dcera. Já říkám, já nevím, já ji nevážím, abych toto. No jako na 3 roky 50 je dost. No ale ano, a to ještě s kým se vážně, druhá historka, že mě jí dali na koupání. Malinkatou, třeba 3 měsíce, a tak jsem vymýšlel, kde jí budu koupat a nakonec jsem tam myslel, že ve velký vaně, ale pod hlavičku jsem nevěděl, co jí dát, protože to jsem nevěděl, co. A
A my jsme tam měli takový okrasný kamen. Bonsai, takovej ten. No tak jsem ho vomil, normálně od té hlíny jsem ho vomil a strčil jsem jí to pod hlavu. Pod, nedal to ne, nedal jsem to. No mají jsem to pod hlavu, no a manželka přišla a to bylo strašný čistý. Já řekne, blbej, ty vole, koupeš tady dítě v kamenech v tom. A ta energie v tom kamenu se byla... Já myslím, že jsem jí chtěl zabít, nebo co? Vy jste viděl, jako... jak tu, ten kamen dával do té vany. Já to, ne, tak to, hele, to prostě, víš co, tak to... Roňa, která loupežníka, rozumíš, šutr pod hlavou. Bylo to takový jako to, no ale tak hele, jsou žijou a to prostě je přesně. Já už začínám chápat, proč jsi nejvíc se naposiloval, když jsi se snažil políbit nějaký dívky v útlém věku. To jsem nevěděl, co tě přivedlo ke sportu, no, no, než jsem to, zjistil. Ano, ano, to bylo, ne, já byl plachej vždycky takovej jako... Jo. Já byl plachej, mě zkazili až na sportovní škole, na gymnáziu. Tam mě zkazili a tam ze mě udělali tohle. Jo. Ale tenkrát jsem byl právě plachej, já to měl v obráceně ty období, já jsem byl strašně plachej třeba do 17. A to se a projevovalo jsem... jak? Co? Jak se to projevovalo, ta plachost? Projevovalo se to tak třeba, že jsem seděl vedle holky, která se mi líbila, že jsem nikomu nedal pusu, 15 mi bylo, dejme tomu, a takhle jsme seděli vedle sebe, tak jsem... jsem přemýšlel v hlavě, co jako udělám a to, a tak jsem jakože jí takhle jako v obejmu a jak jí v obejmu, takže pak jako to bude jednodušší se k ní dostat. A to bylo takový to, tam byly takový ty, jsme se nějak klepadle na koberce. Ano, kovový, ano. A já jak jsem udělal tohle, tak jsem se strašně lek, protože ona na mě koukla a já jsem se chytil toho, začal jsem dělat to. A vám je koukáka. Takže ty máš tohle na rukou, protože jsi nebyl schopný políbit ženskou. Nebyl pravdu, tak tohle a už jsem nikdy tam to skončilo. To bylo jako to už jsem ani já nešel jako tam vůbec, že bych to zkoušel. Takže pak už jenom několik let posiloval? Pak už jenom jsem byl na tom klepadle každý den. Čekal jsem, jestli by se to nějaký holce nelíbilo, že by si přisedla, protože jinak bych v obráceně už to nešlo, to jsem věděl. A přisedla. No potom jo, no, potom až už později, ale ve 30, já jsem do 30... Ve 30 až, no, to nevadí. Ne, počkej, já jsem ve 30 bydlel doma. Nikdy jsem nechodil s žádnou holkou, tak jako, nebo nebydlel, no nechodil tak třeba tak měsíc možná, jako za celou tu dobu, ale prostě jsem byl doma. A pak jsem přijel, pak jsme dostali nějaký takový zájezd s manželkou, tenkrát ještě ne s manželkou, to jsme se potkali někde na Kanárech, na nějakým tenisovým turnaji, tam jsem se, já jsem se do ní zamiloval během první vteřiny a říkám, tu si chci vzít, ale jako naprosto vážně, já jsem celý život věřil na... Kde je klepadlo nejbližší? To jsem si odbil. A pak jsem prostě, jsem se vrátil, šli jsme na jednu večeři, ona mě jako odmítala, že jako, asi jako, nevím proč teda, jako, ale... Možná to bylo součástí herny. Podívej se, to je zrcadla tebe, ne? To jsem právě nevěděl, nebyl jsem si jistý. A možná to bylo proto, že jsem si nevzal peněženku na placení a musela to za mě zaplatit. V tom by mohl být určitý problém. Ale ono to totiž bylo tak, že ten týden, co jsem byl na těch Kanárech, tak já jsem si zapomněl všechny peníze. A platil to za mě všechno její nejlepší kamarád. Pak jsem se vrátil, pozval jsem ji na večeři a zapomněl jsem si peněženku. Já jsem myslel, že se fakt zabiju. Já jsem zapomněl peněženku. A říká, to už je nějaký divný. A ještě jeden další den, a jako přísahám do třetice všeho dobrýho, nelžu, jsem zapomněl peněženku. A v tu chvíli jsem říkal, hele, to fakt, já to nedělám jako. To prostě se stalo nějak. Normálně a ona i potom mě vzala, pozvala k sobě doma, už jsem tam zůstal a... Už jsem, prostě jsem se nevrátil domů, nikdy, pak už no, protože chápala, že nemáš kde bydlet a co jít. Právě. A tahle taktika... To bylo samaritánství čistý. Ne. To je rafinovaný. Ale hele, v tu chvíli... Já nebyl celý život, ne. Platím. V tu chvíli jsem pochopil, jak je to fantastická taktika. To jo. Ale už jsem ji nemohl vůbec nikdy aplikovat potom. No jo. Už mi to nedovolila. Jak ona to teďka manželka smáší, mi to nedovolila. Že skáníš ty miliony teďka dolarů pro jiný lidi a... No, to je tak karita, že jo. To... se musí, ne? No jasně, kolik teďko scháníš? Aktuálně? Teďka nebo... nescháním nic. Ty,
jako víš co, ty musí přijít sami ty investoři, to nemůžeš nic schánět. Já myslím, že už máš investora, který potřebuje nějaký to, jo, peníze. Tak o to už ne, tak o to už neschání, ten už tě pak nosí normálně. Dřív se to nosívalo v těch igelitových taškách v 90. jak jsme se bavili, ano. To byly krásné doby, to si pamatujeme, to opravdu se nosilo, tak to jí máš 3 miliony. Já teda ne, jako. Nemě teda taky ne, ale no. To za státový mimo nosili. My jsme to doma počítali, jenom jako jsme tam měli tu haldu a když jsme to počítali. Ne, prosím, nepočítali, to pak zase bude, ty vole, táta mě bude říkat, co jsi to tam vykládal. Že a to, potom jste to brali na váhu, ne, jo, no, pak jsme to nosili k sousedům. Jo, proto on dělá ty nejdražší filmy. Ne, no a to, takže to máme to, jak táta říká, ve štrozoku a vždycky to z toho vytáhnu a říkám, že to je od investoru, no, tak co? Jo, takhle se ten život dělá, je mi to jasný. Půle, tak teďka tohle to bude blbý. A kdy? Jestli někdo bude brát vážně, čeče, musíš tam napsat, že tohle to měl být jako, měl to být s nadsázkou. Nesmíš to, jako, musíš to říct, až tady budeš dělat do toho mýho ty vstupy tvoje, tak to tam prosím je vysvětlit ty věci, co já tady melu, s kým kamenem, jestli to tam dáš, tak to jsem doma úplně vyřízený. No tomu kamení nevyřízím, ale ty 90. veganitkách, to je jasný. No, právě, na to už se zapomněl, na ten kámen, na ty 90. taky, že jo. Myslím tě, kdy to ten film placený z 90. bude mít premiéru? No, to, počkej, tenkrát táta udělal Cesta peklem v 95. to byl první film, který... No, jste viděl, to si pamatuju, tam bylo hodně peněz toho. No, to bylo už kdysi dávno a tam jsme já i jako první, jako kaskadérskou roli jsme tam byli a táta tam byl, takže jsme si to všichni užili. Od té doby to začalo jako běžet, tak ta kaskadéřina a tak dále. No, od té doby jsi bohatý. A kdy bude mít premiéru Žižka? Ale 8. září tady v Čechách a 9. září v Americe. Takže jsme napřed. Jsme napřed, to jsem si vydobil, že tady bude jako to první a když je to český film, tak bude v Čechách a pak teprve bude v Americe. A pak zbytek světa, ten už je taky jako to, ale ten půjde až po, ten půjde až někdy úplně potom. To už je jako, pak budu říkat Čechy a pak Amerika, pak zbytek. Pak ten zbytek, ta Indie, Čína, tady ty Japonské. Do Indie jsem to ani neprožil. Ne, vůbec. Hollywood, to je. Ještě zaslouží. Nechápu, že Čeklut to bude, nebo jak by se to řeklo, to je blbost, Čeklut, to není asi, to nebude. Hollywood, Čeklut. Čeklut, krásný. No, to je, máme tady svůj Čeklut a... To se možná chytne, ne? To se chytne určitě. Jo. Ať se ten film taky chytne. Petr Jákl.